ScienceSlam je platforma pro popularizaci vědy. Řečníci se na chvíli postaví do roli herců a hereček a mají za úkol ukázat, co se děje na ústavech a pracovištích Masarykovy univerzity. Dovolí tak nahlédnout pod pokličku svých výzkumů a ukáží, co vše se dá na univerzitě studovat. Tak já jsem se o této akci dozvěděla vlastně v září na setkání s Masarykovou univerzitou v Brně, kde jsme byli na filozofické fakultě. Je to teda moje alma mater, takže prostě srdcová záležitost. Nicméně, protože si uvědomuju, že přírodní vědy a vůbec jako vědy jako takové nejsou moc populární, tak jsem tenhle ten program chtěla. A musím říct, že přesně naplnil moje očekávání podle toho, co vlastně jste slibovali, prezentovali, že to bude obsahovat, tak přesně to tam bylo. Můžu říct, že studentům se určitě bude to líbit, jsem zvědavá na tu zpětnou vazbu. A myslím si, že přesně takhle má popularizace vědy vypadat. Kdy ti konkrétní lidé, kteří se tomu věnují a řeknou, tohle jsem studoval, tohle teďka dělám, mám tyto možnosti, se mohou takto realizovat. Mně rozhodně tahle ta přednáška pomohla, protože původně jsem na vysokou jít nechtěla, protože jsem měla jako za to, že nejsem studijní typ, ale když jsem slyšela tady příběh jedné ambasadorky, která vlastně taky říkala, že není jako studijní typ, ale teď tam prostě jako studuje a je moc spokojená, tak mě to jakože namotivovalo a já jsem rozhodně ráda, že jsem jako měla tu čest, tu příležitost být na téhle přednášce, protože mě to jako pomohlo a dalo mi to jako motivaci se na nějakou vysokou přihlásit a aspoň to zkusit. Já jsem nevěděla moc, co od toho očekávat, ale výsledku se mi všechny ty přednášky líbily a nějakým způsobem mě zaujaly, když to třeba nebylo téma, který by mě úplně zajímalo, ale bylo to výsledku fakt super. Fakt to jako člověka zaujme a bylo to takový lidský a nebylo to moc jako nastrojený a bylo to dobrý. Pokud vás zaujaly naše výjezdy a chcete, abychom přijeli i na vaši školu, tak nás neváhejte kontaktovat.